Marky, připravená? Marky, připravená? Je s úsklým ručníkem. Marky a Marky připravený. Jo. Máme na ně. Vždycky, že? Mně to je jasný, trošičku. No? Dobrý, to je jako... A já tam nepotřebuju tam. Aby si nemyslíš, že jsi namyšlená, víš, že nechceš mluvit. No, teď co řekneš? Mně to jedno. Je ti to jedno? Ty mluvíš jak nějaká ruská, nebo co? To jsem pravá nefalšovaná Češka. Ano? A jak to dokážeš? Že se budu kopat v oblečení. Fakt? No tak ukáž. Tak jo. No, tak to se zvědává to. Pravá Češka, jo? No, mám se to vzít jako, že budu plavat tady v těch. S brýlema, no klidně si ne, to. Ne, jo, ještě ztratím. A máš ještě pak něco na oblečení? Jo. Jo, tak dobrý. Počkej, já si dám svůj turban. Doufám, že to natáčím. Takže to je takové spontánní, to jsme jako neměli naplánované, jo? To Marketka teďka se tak vyhecovala, aby vlastně ukázala, že je pravá Češka. Ty kopřivy se mi... No, pravá Češka si poradí. Počkej, pravá Češka je chytrá, jde přes travu. A já mám, ty to fakt jsou hezké, ale ty kalhoty. No jsou, no, tak si je vysleč. Já ti pak dám šátek kolem pasu. Au! Dobře, a co když to studí? Tak pravá Češka přece to všechno pravá zvládne. Pravá Češka, jasně, vím ho, rozumím. A to co hluboké to je. A umíš plavat? Uvidíme. Popa. A počkej, fakt můžu? No. Tak jo. Jasné. A tady mě to pak kuše, nekušte. A mně se to namotí, ale. To ještě to vyměníme. Tak jo. Tak 3, 2, 1. Ano, jú. Můj bože, jsem Češka z Moravy. Češka z Moravy plave. Ryba ve vodě, Marky. Marketa! Už jde nebo nejde? Už jde. To je asi moje nová oblíbená věc. Plavat v oblečení. Plave, furt plave! Ryba? Aha, to je písek, tak nevadí. Tak jsme v Protivanově tak 20 minut a Marketka mě vlastně dokazuje, že je pravá Češka, víš? Že se koupe. Proto česky plavou ve všem. Fakt? Mhm, tak pojď. No pojď. Možná mám nějaké... Ty Karlovy Vary. No a ty taky, ty se nesmí, jo, pojď. Já jsem kameramanka, to mě někdo musí natáčet. Super, co? Je, a to co? Tady bych chtěla, kdyby to bylo volné, tak si to můžeme třeba poměnit. A teď asi trošku větší zima. Tak to můj den neprobíhá, protože já ráno vstávám, takže vstávám jo. 11, 12. No, třeba. No a pak teda, co se děje? A nic se neděje, vstanu, normálně klasika. Nevím, zjistím, co mám na mailech, vyřeším, pořeším, organizace, doutníček, pohoda, klidek, zahrada. Ne, já nevařím, já bych to asi nemohl dělat. Jak by to vypadalo, tady by byli třeba přikovaný ke kůlu každý a tady budeš dneska doprovovaný. A teď do tebe budeme hustit tu lásku, jak tady máš tady ten pěkný. Já se využiju toho, že mám mikrofon u sebe a já nemám jasnou otázku, jo, takže já budu tak jako Jsou jiné možnosti. Dáme jinou odpověď. Ty nemáš jasnou otázku, potom to uděláme jinak. Ty se na mě můžeš teďka jenom takhle dívat a já vím, že všechno proběhne. Bez otázek.
takhle to stačí. A zbytek, ono se ti teď může zdát, že je to málo, ale je to proto, že ten zbytek se teprve rozvine. Jo, takže teď máš ten impuls a až půjdeš životem, to nejde teď najednou, tam je potřeba, aby tam byl ten souběh, tak ono se ti to rozvine a budeš přesně vědět, že to je vlastně tady, tady z toho impulzu, pro který jsi se rozhodla dobrovolně. Děkuji. Jsou různé způsoby, jak si předávat. Vydali jsme se tady mezi vás do Česka. A je nám přišlo hezké to, že teď nás vlastně poslední dva roky navštívalo hodně lidí, takže my teďka se vlastně jako můžeme navštívit lidi kolem nás. Vlastně o tom bude ten dokument, vlastně o tom, že i u nás tady v Čechách je to nádherný, krásný. Máme tady skvělou přírodu, která se leckdy jako vyrovná i té přírodě, kterou, která je všude jinde mimo hranice. A lepší teda, a, no a tak, takže to bude jako hezký, takže na to se moc těším a jsme toho samozřejmě teďka plní, tak, tak tady o tom vlastně mluvíme, no. Nedělej. V tuhle tu chvíli ty vlastně máš takový nástroj, když to tlačí, tak ty, ty vlastně poznáš, že to nemáš dělat. Uvědomila, že fakt nevím, co bude zítra. A mám všechno přijímat, jak to je a klidně i před těma lidma plakat, když to bolí, protože jsem prostě lidská bytost, která je citlivá a je to tak. Ale pak jsou takový, třeba já bych to měl tak, že i kdyby to tělo začalo nějak blbnout, jako by, tak bych řekl, hele, máme to jasně daný, my tady jsme v tom pěkným, vůbec mě to nezajímá. Jo, tam se to chce překročit, pokud máš na to tu odvahu a dovolí si to. Ale tady je úžasná spolubydlící, která teďka poslouchá Taru. Jo, ty jsem zasla, tak pojď drž, no. Protože dole hraje Tara. Tady si ho poslouchám. Že? Tak já to takhle nechci, ale tak já se ti trošku přizpůsobím a ty se mě trošku přizpůsobíš. To nefunguje, tam musí být konsenzus. My tak dlouho ladíme ty naše potřeby, tak dlouho já se dívám na to, že je pro mě prioritní, jak se ten druhej cítí a jak se cítím já zároveň. A tam dole jí tleskají, že zpívá. Že? Ty máš perfektně myšlené tady. Co nechá se jasem ke svobodě dnest, tam kde kouzelí ráj je domov v srdci mém, kde láska může kvést. Thank you.
po smrti. No a takhle jsme to teda, už jsme to měli domluvený, takže holky nemohly nic dělat. Akorát Miloš mi jenom říká, ona uklidří jak blázen tady. Verča prostě říká prostě, však má, ona musí uklidit, ne? A on říká Miloš, však máme uklizený. A teďka jsme tam přijeli, jsme tam, jo, odpoledne, tak holky, my jsme si sedli, dali jsme si kávičku, oni koupili zákusky, my jsme jich dovezli zákusky, myslím, nebo tak to bylo. Jo, dali jsme si kávičku a všechno fungovalo, jo, všechno bylo jo, jako... Zhruba asi 12 hodin jsme kecali a... Verča se dívá, jak když jsem něco vykládal, protože říká, mám jednýho blázna doma, že, tak podívám se na druhýho, jo. Takže se dívala na mě, když já jsem mluvil... A ona říkal, hele, člověče, ty jsi ještě normálně, ale ten Pavel, jo. A teď se dívá na tu Ivet, jo, protože si říká, ona hledala ten záchytnej bod, když říká, Ivet, když to odsouhlasila, tak říká, tak asi to tak bude. Marče, řekni nám něco, jak to prodívala. Je to tak, no. Kam se kouknu, kousek tebe má. A počkej, mi nejde reakci. Jak jste normální. Už jsme vyčurali. Počkej, ti vyčurali mají kozla dlouhý. A pojďme. No dělej, dělej. No jo. A kdo udá víš? Já! Já jsem nejmenší a nejzkrácenější. To splachování se dělá tak, že se to dlouho drží, a pak to jede. No tak, a no, ale ono... Ne, mě to šla i předtím líp normálně. Mm-hmm. Jo, já jsem držela tak půl minuty a pak to udělá. No, tož to je super, no, to budu čekat, že... Ty už vidím tam ráno toho... A já vidím tam ráno toho hovínku, jak ho přemlouvám, ty ho nádržku dělají, ty ho tady nenechám. To tady vidí. No a? A hovínko? Každý z nás dělá hovínko, kromě nějakých pár pranistů. My všichni hovínku rozumíme. To, že ty to máš jinak, na to já ti sedu. Já vím, že nevíš, o čem se bavím. O hovně, to je pro tebe cizí. Dám, jako. No to tam teda dáš. To teda se stříháš. Já jdu pryč. Dobrý ráno. Tady jsou asi někteří, kteří se ani vůbec nešli spát. Je brzo ráno a udržuju oheň. On spinká už to. A holk, vy tady děláte teďka jako ráno, co? Je 5 hodin ráno, vychází sluníčko. A... My tady vynecháváme noc. My jsme se počkali na východ slunce. To je fakt, tady jakoby celou noc tady udržujete oheň. Udržujeme oheň? Ne, ani ne, že? To spíš tady kluci. Kluci. No, já jsem přišel na ranní jogu a potkal jsem tady ty tři. Ano, vy... Tady přikádal celou noc. Perfektní. A jsem dělal jakože pozdrav slunce. Pozdrav slunce. No teda holk, vy jste to dobře jako... Ty holky ze sprchy. Jo, snažíme se. Holky ze sprchy, perfektní, ano. A tady jsi mě na různé otázky, tak jsi mi odpověděl. Mm-hmm. Bylo to úžasné. Jo? To mi to nabilo. Jak se to změnilo? Dělat kafe na celý den teď. Aha. Takže... To je ten můj obyčejný svět. Obyčejný svět. Mm.
Pavle, chci ti velmi poděkovat za tvůj geniální nápad propojit lidi v lehkosti, v přírodě. Umělci teďka budou krásně světu dávat i tímto stylem, jak setkání, nebo těma videama, nebo obrazama, čímkoliv knihama, že budeme dávat do světa informace tak, aby jsme v tom nebyli sami. Abychom se propojovali a setkávali a zesilovali. Dnešní doba není jednoduchá, ale je to právě proto, abychom v sobě začali hledat, objevili tu svou sílu. Každý ji máme v sobě. Ta síla v nás je, tak pojďme do ní, pojďme ji probudit.